Město Žebrák leží v jihozápadní části Středočeského kraje. Nachází se v kotlině ohraničené na jihu pohořím Brdy a na severu a západě chráněnou krajinou oblastí Křivoklátsko. Na sever od města leží jako dominanta hrad Točník, který je vidět ze všech přístupových cest a pod ním se nachází zřícenina hradu Žebrák. A právě v této krajině se už dlouhá léta pořádá závod s názvem Žebrácká 25. Letošní závod byl skutečně výjimečný. Byl to totiž jubilejní 40. ročník. Letos jsme byli zařazeni do projektu Typ Sport, sportuj s námi. A navíc jsme přidali ještě jeden závod, kterému říkáme Fofrklacky. A náročné to bylo v tom, že v rámci současné epidemiologické situace pořádně nikdo nevěděl, jestli závod bude, nebude, jak bude probíhat, takže v tomhle tom to bylo náročnější než kdy jindy. Jubileum se neslo v duchu oslav a vzpomínání. Své nezastupitelné místo v nich měl i mistr sportu Walter Bednář, který byl vytrvalec, jehož sportovním i životním osudem se stal zejména maratonský běh. Odběhal na 1000 vytrvaleckých závodů, z toho 98 maratonů, v nichž zaznamenal 15 vítězství. Právě on byl zakladatelem tohoto závodu. Po jeho smrti se Žebrácká 25. v roce 2000 na počest svého zakladatele poprvé konala jako memoriál Waltra Bednáře. Závod začal 15. srpna 1982, kdy vlastně v rámci Spartaku Žebrák místního se rozhodli, že závod uspořádají. S tím, že v sobotu předtím taková perlička, samozřejmě připravovali závod a lehce se připili, takže nebylo jasné, jestli vlastně v neděli závod bude. Každopádně závod se uskutečnil, stala se z toho tradice a během ročníku se jezdili vlastně vrcholná česká vytrvalecká špička. A v předchozích zhruba 10 letech jsme to měli i zahraniční běžce. V jubilejním 15. ročníku mezinárodního silničního běhu Žebrácké 25. odstartovalo 240 mužů a žen. Hned po startu šel do čela Zdeněk Mezuljaněk z Olympie Bruntál, má číslo 1. Vedoucí závodník českého poháru Adidasu zvítězil v druhém nejlepším čase v historii závodu. 1 hodina 18 minut 53 vteřiny. V ženách se z vítězství radovala běloruska Borovková před svojí krajenkou Galuškovou a před naší Jurkovou. Už si to pomalu nepamatuju, ale pozvali mě a byl to krásný závod. A nikdy bych v té době nevěřil, že to bude tolik ročníků. Jo. Pak se to rozrostlo, že tady byla naše špička běžecká, no bylo to nádherný. No. Walter Bednář připravil krásnou trať, bylo to prostě fantastický. A od té doby jsem jezdil, prakticky jsem vynechal jenom dva závody. Jeden to se byl fakt nemocný, že jsem nemohl, jednou jsem závodil v lize. Atletika nespí ani po odjezdech našich nejlepších, je dokladem Žebrácká 25. No, Žebrácká, když za vítězství může být i Škoda Forman. Ale proč ne, když se ve Stuttgartu rozdávají Mercedesy? Určitě za vynikající organizací se skrýval starosta Žebráku Pavel Schovánek a 32 sponzorů. Už po startu se na křivoklátské trati nejrychleji pohyboval Zdeněk Mezuljaněk z Olympu Bruntál, kterého hnala vidina hodnotných cen. Za ním doběhl Kryška a Sobaňsky. Ovšem jedničku, kromě Mezuljaníka, si zaslouží pořadatelé. Pro atletiku příklad hodný následování. Na tuto akci jsou v Žebráku patřičně hrdí a závod přilákal mnoho diváků. Jako doprovodný program se konala pouť a připraveno bylo i mnoho stánků s občerstvením. Startovní pistole se dokonce ujal sám starosta města. Vzhledem k tomu, že je 40. ročník letošní, takže ta tradice je tady vlastně bohatá. Já samozřejmě jako starosta města jsem rád, že naše město se tímhle tím způsobem zviditelní. Byť v loňském roce tento závod se nezúčastnil z důvodu covidu, jsme rádi, že aspoň v letošním roce ten 40. ročník se nám konečně, byť v trošičku omezené míře, povedl. V rámci doprovodného programu se můžou setkat s našimi maskoty toho rodinného běhu, což je Žebráček a Točníček. Kdy byla vyhlášená soutěž, děti malovali, jak by měli maskoti vypadat a inspirovali se právě tady ze hradu Žebráka a Točníka. A co se týká pouti, tak je tam řetízkář, střelnice, je to taková ta klasická česká pouť. Sportovci si mohli vybrat mezi dvěma délkami tratě. První z nich byla takzvaná desítka. Ta byla připravena pro rekreační běžce, kteří si netroufají na delší trať a přesto chtějí získat zkušenosti ze závodu. Nadšenců se našlo opět mnoho a k ním se přidala i další speciální kategorie. Jelikož vlastně máme závod na 10 kilometrů běžecky a loni tak se našli dva odvážlivci, kteří vyšli s trekovými holemi, tak jsme řekli, že letos teda jim jdeme vstříc a po odstartování desítky volně za nimi právě mohou vycházet závodníci, kteří jdou chůzí s trekovými holemi stejnou trasu. Druhá možnost je trať, po které nese název i samotná akce.
Trať tedy měří 25 kilometrů, jedná se o dva okruhy tady na sídlišti a následně už závodníci vybíhají do kopců. Stoupají vlastně do kopců asi až na 15. kilometr, kdy terén je většinou po lesních zpevněných cestách. Pak teda přijde ta pecka, kdy vybíhají na horký asfalt a zbíhají, což z kopce by si všichni mysleli, že je to lepší, ale není to lepší. A vrací se sem k nám do cíle. Ráno startoval dříve závod také, teda 25, ale pro starší ročníky. Jak to u nich vypadá? Jedná se o veteránské kategorie, případně pokud je nějaký zájemce, který se necítí na nějaký rychlejší běh, chce si závod užít, tak může odstartovat také v 9 hodin. Většinou běží takových 10 až 20 účastníků. Vítězem 10-kilometrové trati se stal Jan Nosek z oddílu Spartak Hořovice v čase 36 minut a 39 vteřin. Závod byl jako vždy náročný. Stálně jsem vytuhl v půlce a pak jenom díky náskoku jsem doběhl první. Zkusil jsem vlastně stejnou taktiku jako minule, že jsem to rovnou od začátku napral a vyšlo to. Myslím si, že už na prvním kiláku jsem byl sám a do kopce už jsem vybíhal úplně sám velkým náskokem. Druhý doběhl s odstupem 3 minut Josef Pešl a na třetím místě se umístil Lukáš Pergler. Bylo to naprosto skvělý, bolestivý a velice jsem si to užil. Děkuju. První půlka je v podstatě do kopce, druhá půlka je zase z kopce. Do kopce to bolí, z kopce je to rychlý. Je to takový typický tady ta trať, já ji znám, já už jsem to párkrát běžel a mám jí rád tu trať. 25 je možná ještě o trošku hezčí, ale a 25 bych neběžel dost rychle, takže jsem zvolil 10. Z žen doběhla nejrychleji Andrea Frantová. Bylo náročný, hodně horko, kopce, ale běželo se i přesto hezky. Běhám ho pravidelně, snad jen s výjimkou, když jsem měl zlomenou nohou, takže už mám docela dost i účastí, ráda se sem vracím. Hlavní závod doběhl nejrychleji Petr Muras, který trať zvládl za hodinu 31 minut a 26 vteřin. Běželo se mi docela nepohodlně, protože není moc běžecké počasí a docela hodně furt trénuju, připravuji si spíš na podzimní maraton, takže jsem nešel úplně odpočatý do toho a neznaje profil trati, málem jsem na to doplatil proti kolegovi, který byl druhý, protože jsem se na první víceméně půlce, která šla nahoru, dost vyšťavil a nejsem zrovna zručný v běhání dolů, což je mnohem důležitější disciplína, asi řekl bych. Ale zvládl jsem to, dokonce jsem se nenaplná působem čerstvou až se v tom hitsu, když jsem viděl kolegu mě dotahovat a naštěstí to vyšlo, ale být toho kilometr další, tak asi budeme psát jiný příběh. Na stříbrné pozici dorazil o minutu později Jiří Čivrný a bronz bral Petr Minařík. No, pocity jsem rád, že jsem to doběhl. No a druhý místo, škoda, no dneska si myslím, že jsem mohl bojovat o první, ale minulou sobotu jsem si na 10 natáhl achilovku. Včera jsem šel zkusit, jestli to nějak odfajdám. Kdyby to nebyl žebrák, kam už jezdíme přes 30 let, tak tady nejsem, ale zaplať pánbu, že jsem doběh aspoň. Celkově 13. doběhla nejrychlejší žena Kateřina Houfková, která strávila na trati bezmála hodinu a 47 minut. S časem jsem spokojená hodně a myslím, že můj nejlepší čas. Myslím, že jsem běžela po 5. letos. A jinak jsem běžel skvěle, když na to asi teď nevypadám, ale bylo to skvělé. Užil si to moc, já si to užívám každý rok, tady je to skvělá atmosféra, takže se sem ráda vracím. Rekord trati, který drží Radek Cingálek z roku 1994, činí hodina 17 minut a 36 vteřin. Opět nikdo nepřekonal a vydrží tak minimálně do příštího ročníku.